Nazdar, v minulém videu jsme se koukali na novinky Photoshopu 2025 a s tím jde ruku v ruce i nový kamera RAW, potažmo nový Lightroom a na všechny novinky, co se tam objevily, se podíváme v tomhle videu. Tak jdu na to. Mám tady otevřený aktuální kamera RAW, o čemž se můžeme přesvědčit, když si tady přečteme kamera RAW 17.0. A tady v tom pásu mám připravený nějaký fotky. Pokud byste ten pás měli dole, tak stačí kliknout pravým tlačítkem a dát tady svisle nebo vodorovně. Je to úplně jedno, já jsem prostě zvyklý mít to vlevo, tak to mám vlevo. Aby vám všechny ty novinky, co tady budu ukazovat, fungovaly, tak jako úplně první krok musíte vpravo kliknout tady na to ozubené kolečko na nastavení, potom na technologické náhledy a tady zaškrtnout nový panel funkcí a nastavení AI. Jinak tam většinu věcí, co budu za chviličku ukazovat, vůbec mít nebudete. Aby se ty změny projevily, tak potom, co kliknete na OK, je potřeba ještě restartovat hostující program, čímž se myslí buď Photoshop nebo Bridge, což jsou dva programy, přes který je možný Adobe Camera Raw spustit. Tahle fotka je na první pohled hodně podexponovaná. Takže nejdřív vezmu expozici a dám ji doprava. Dokonce to tady můžu dát úplně doprava na plus 5, což jsem asi ještě nikdy v životě neudělal. A díky tomu nám tady vzniknul přepal, který opravím jednoduše stmavením světel. Tak a logicky, když si teď přiblížím, no tak tady máme samozřejmě obrovské množství šumu. A když si tady dole rozkliknete detaily, tak jsou tady nově tři checkboxy. První je odstranit šum, potom detaily RAW a potom super rozlišení. Pokud je vám to povědomí, tak máte pravdu, protože tyhle možnosti už bylo možný udělat jiným způsobem při vylepšení toho RAVu, jakoby stačilo zmáčknout Ctrl-Shift-D a objevilo se nový okno, kde jste si mohli něco podobného tady zaškrtat. Akorát nevýhoda tohohle byla, že jste tam byli v podstatě nucený udělat jedno konkrétní nastavení a to, když jste odklikli na OK, tak se vám vytvořil úplně nový RAV, úplně nový DNG soubor a až v něm jste mohli pracovat dál. Tady je to udělaný mnohem líp, že to máme prostě přímo v nastavení toho RAVu, co upravujeme a je to uvnitř něj, což je o dost lepší. No a pochopitelně tady to, co nás zajímá, je šum, takže klikám na tlačítko nebo na checkbox odstranit šum. Tak, takhle to vypadalo předtím a takhle potom. A kdykoliv si tady můžeme tu míru odstranění šumu upravit, takže to můžu dát třeba na stovku, co to udělá. To už je asi trochu moc, protože ten šum úplně zmizel a stalo se to díky tomu trošku rozplizlý. Jo, takhle to vypadalo předtím a takhle potom. A já bych to dal spíš někam kolem 40, takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Zároveň si všimněte, že je tady automaticky zaškrtnutá i možnost detaily RAV, což vlastně ten RAV ještě trošku vylepší, udělá to ostřejší hrany, není tam třeba tolik artefaktů a tak podobně. A tohle AIčkový odstranění šumu funguje o hodně líp než ta původní redukce šumu, kterou můžete najít tady v manuální redukci šumu. Jo, když tady přidám, že chci třeba zredukovat světlostní šum, dám to na 50 například, tak už je hodně vidět, že ten obraz je fakt rozplizlej a zdaleka to nedrží tak dobře ty původní detaily jako u toho nástroje tady, co pracuje s umělou inteligencí, takže to hledám zase zpátky na nulu. Kliknu na fotku číslo 2, zase si tady najdeme detaily a na ty detaily RAW se dá kliknout i separátně, ale teda moc rozdílu jsem si nevšiml. Když to tady zaškrtnu a zkusíme se podívat, jak to vypadalo předtím, jak potom, tak zrovna na téhle konkrétní fotce to neudělá prakticky žádný rozdíl. Ale co rozdíl udělá, je tady ten checkbox super rozlišení. Ten dělá jednoduše to, že ten RAV dvakrát zvětší, nebo respektive dokonce čtyřikrát, protože to udělá dvakrát větší vejšku i dvakrát větší šířku. Podobně jako je třeba rozdíl mezi Full HD a 4K. No a vyplatí se to nejvíc používat, třeba když tu fotku oříznete a tím pádem přijdete o to původní rozlišení, takže já tady zmáčknu C, oříznu to tak, aby tam byly vidět hlavně jenom ty dva lidi. Když potřebuju překlopit poměr stran, tak zmáčknu X, tak potvrdím Enterem a klikám na super rozlišení. Obrázek se nám hned zvětšil, zároveň se i zvýšily detaily, protože to opět upscaluje na bázi nějaký umělý inteligence a můžeme teď pokračovat v úpravách dál jako obvykle. A zase všechno je to v rámci toho jednoho původního RAVu, který jsme upravovali, není potřeba přeukládat další nový RAVy a pracovat s těma kopiema. Další docela zajímavá novinka je úplně nový profil na vyvolávání RAVu. Vrátíme se zase tady do té fotky číslo 1.
kliknu sem na ty tři tečky a vrátíme se do výchozího nastavení. A volbu profilu najdete vpravo, tady hned úplně nahoře. Ze základu je tam Adobe barva a profil vlastně není nic jiného než způsob, jakým se ze surových RAW informací vytváří výsledný obraz, co právě teď vidíme. No a ten nový profil se jmenuje Adobe Adaptive v závorce beta, je to ještě pořád ve vývoji, ale už nám to tady dává tu možnost, že to můžeme zkusit používat. A je to v Camera Raw i v Lightroomu a opět to pracuje s nějakou umělou inteligencí nebo respektive se strojovým učením. Takže je to natrénovaný profil na hromadě různých fotek, které jsou upravený podle tvůrců ideálním způsobem a dokáže rozpoznat dynamický rozsah na konkrétní fotce a upravit tak světla a stíny a barvy a kontrast a tak dále ještě předtím, než se uživatel vůbec dotkne jakýchkoliv posuvníků. Když na ten Adobe Adaptive konečně kliknu, tak Photoshop bude chviličku počítat a tohle se nám ukázalo. Photoshop poznal, že ta fotka je absurdně tmavá a díky tomu nám to automaticky vyvolal o hodně světlejší, než by to udělal jakýkoliv jiný běžný profil, takže už teď tady máme docela dobře vidět, jak vlastně vypadá ta místnost a zároveň nám to neudělalo přepal u toho okna, takže opět poznal, že tady to místo je už hodně světlý, tak ho nebudu dál zesvětlovat. A jak můžete vidět, všechny posuvníky jsou na nule nebo v defaultních pozicích. Kdybych teď vzal expozici a posunul ji úplně doprava jako předtím, no tak už se z toho stane přepálený hnus, protože ten profil už pro nás tuhle konkrétní fotku připravil líp, tím, že nám ji prostě hodně zesvětlil, nebo respektive předsvětlil, asi to je přesnější výraz. Takže to dám třeba někam sem, ještě by sem mohl prosvětlit stíny, zase trošku snížím světla, ať tam dám pryč ten přepal, co tam vzniká, zvýším třeba trochu kontrast a není nejmenší problém ještě do tohohle profilu použít to odstranění šumu, co jsme dělali, takže si tady dole klidně najdu detaily, kliknu na odstranit šum, přiblížím se na detail a ještě tady na mě křičí jedno upozornění, že vlastně díky tomu, že jsem tam provedl nějakou změnu, tak ten adaptivní profil se potřebuje znova propočítat, takže tady stačí jenom kliknout buď sem na tuhle ikonku, anebo prostě dát aktualizovat vše. A ono se teda nic moc nezmění, ale Photoshop už je spokojený, že to má vypočítaný tak, jak si myslí, že je správně. A zase tady vpravo kliknutím na tohle očičko u odstranění šumu se můžu podívat, jak to vypadalo předtím a jak potom. A klávesou P se podívám, jak to vypadalo úplně před úpravou a jak potom. Ještě jednou z dálky, předtím, potom. A aby jsme si ověřili, že ten adaptivní profil fakt dělá u každé fotky něco jiného, tak tady mám připravených ještě pár příkladů. Kliknu si tady na tu fotku a rovnou dáme profil a Adobe Adaptive. A takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Tady zase poznal, že máme přepálenou oblohu, takže nám vlastně jenom oblast té oblohy trošku stmavil a zároveň nám tu fotku dal tak trošku do HDR feelingu a trošku nasytil barvy. Já si myslím, že jako základ je to OK. Klikám na další fotku, profil Adobe Adaptive, předtím a potom. Tady mi to přijde, že je to takový čistší a to jídlo je takový nasvícenější, celkově si myslím, že to tak nějak jako prokouklo a je to líp nasvícený, abych tak řekl. Klikám na poslední fotku, profil Adobe Adaptive a tady nám to zase udělalo podobný trošku HDR efekt, takhle to vypadalo předtím, jo, přepálená obloha, naopak to pozadí je tmavý a takhle potom oblohu nám to trochu stmavilo a to popředí nám to zesvětlilo. Rozhodně ani v jednom případě nám to tady nedalo expozici doprava, jako to vlastně udělalo tady v tom prvním případě, kde to zkrátka bylo kvůli té fotce potřeba. No a potom tady máme naše oblíbené generativní funkce. Kliknu tady na další fotku a zmáčknu C, což už jsem dneska jednou mačkal, ale teď budu chtít ne zmenšovat, ale rozšiřovat. Když to tady teď vezmu a chci táhnout, tak mi to Photoshop nedovolí z toho důvodu, že tady není zaškrtnutý povolit rozšíření. Takže buď to můžete zaškrtnout, anebo prostě podržet kontrol a s podrženým kontrolem už vám to rozšířit dovolí. Chtěl bych ještě změnit poměr stran, takže si tady jenom kliknu na ten zámeček, nebo si můžete zapamatovat zkratku Alt plus A a celý obrázek si chci takhle trošku rozšířit. No a teď tady máme generativní rozšíření a kouzelné tlačítko generovat. Klikám na něj a podobně jako ve Photoshopu tady máme tři varianty. Tohle je první, tohle druhá a tohle třetí. Tady je to fakt všechno hodně podobný, nechám tam třeba tu první a klikám na tlačítko ponechat.
Když se klávesou E vrátím do klasického nastavení, tak to funguje všechno jako s klasickým RAVem, to, co se vygenerovalo. Takže klidně tady můžu i zvýšit nebo snížit teplotu a bude to reagovat správně. A zároveň můžu i do tohodle použít ten adaptivní profil, takže kliknu Adobe Adaptive a máme to tam. A objevily se nám tady přepaly, což nám říká, že volit profil by se měl vždycky úplně na začátku, protože my jsme tady už nějak trošku zesvětlovali, tak to vrátím na nulu a už je to správně. Jo, když se podíváme, jak to vypadalo předtím, tak zase ta fotka je dost tmavá a to ten adaptivní profil ví, takže když ho tam nastavím, tak nám to tu fotku krásně zesvětlí. A ještě jedna věc, adaptivní profil má tady ještě posuvník míra, když to dáme na nulu, tak to je stejný jako předtím a můžeme klidně to dát ještě jakoby navíc než 100%, ale to už často nevypadá moc dobře. A je fajn, že tohle generativní rozšíření funguje i u skládání panorámy, a to dokonce u panorámy, kterou už jste složili v minulosti. Já mám tady jednu starší panorámu složenou a stačí, když tady kliknu na oříznutí zase, takže buď můžu kliknout sem, anebo zmáčknu prostě C. A vždycky, když tady Photoshop vidí nějakou díru, tak je to tlačítko generovat aktivní. Jo, kdybych to třeba tady zmenšil, aby to bylo oříznutý tak, že tam žádná díra není, no tak se na to tlačítko nedá kliknout, protože logicky není co generovat. Takže klikám na tlačítko a tohle je první varianta, tohle druhá a tohle třetí. Klikám na ponechat, ale samozřejmě to má ještě hodně svoje limity, protože kor takhle při skládání panoramy, která je zpravidla v dost vysokém rozlišení, tak ten vygenerovaný obraz prostě zdaleka nedosahuje takového rozlišení, co by bylo potřeba. Takže je to sice na dobré cestě, ale ještě tam nejsme. Tady na té fotce se podíváme na poslední novinku a to je něco jako automatický detekování objektů, který to potom pomocí, jak jinak než generativní výplně, vyretušuje. Můžu buď tady vpravo kliknout na tuhle gumu, anebo prostě zmáčknout klávesu B. A tady vpravo je potřeba mít zaškrtnutý použití generativní AI a detekovat objekty. Přiblížím si třeba tady na tu sedačku. A tímhle nástrojem to stačí nějak nahrubo objet a Photoshop by měl rozpoznat, co se snažím vybrat a vytvoří mi automatickou masku. Kolem toho objektu se vždycky ještě vytvoří určitá rezerva a když budu chtít, tak to můžu ručně ještě poupravit. Hnedka mám v ruce štětec, takže když prostě kreslím, tak přidávám a když podržím Alt, tak budu naopak odečítat v podstatě tu masku. A když mám vybráno, co chci dát pryč, tak tady kliknu na tlačítko Odstranit. A zase máme tři možnosti, tohle je první, tohle druhá a tohle třetí. Ta třetí se mi asi líbí nejvíc, tak ji tam nechám a můžu klidně pokračovat dál. Zase si třeba tady objedu tady tuhle tu ceduli. Photoshop automaticky poznal, že chci vybrat ceduli, vytvořil mi masku, klikám na odstranit, první varianta, druhá a třetí. Tady asi nechám tu první. A samozřejmě všechny tyhle ty úpravy, co nějak pracují s generativní výplní, vám seberou jeden generativní kredit. Takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Mám tady ještě poslední fotku, která je zdánlivě ta samá, co předtím, až na to, že tohle není RAW, ale je to obyčejný JPEG. A tady na tom chci demonstrovat, co funguje pouze na RAWy a co funguje i na JPEG. Najdu si tady dole detaily a můžeme vidět, že AI odstranění šumu nefunguje, detaily RAVu taky pochopitelně nefungují, protože tohle není RAV, ale co tady funguje je super rozlišení, takže na to můžu kliknout a rázem máme JPEG dvakrát větší. A když tady nahoře kliknu na profil, tak pochopitelně tady nenajdu ten adaptivní profil, protože ten pracuje na základě vyvolání RAVu, takže to tady nemáme. A kdyby vás ještě zajímalo, jestli adaptivní profil a tyhle ty tři chytrý funkce jdou použít ve filtru Camera RAW, tak nejdou ani jedna, ani super rozlišení, prostě nic. A teď je čas poděkovat mým úžasným členům na YouTube. Jmenovitě děkuji Jaromír Rumíšek, Tonda Bandík, Alice Večerková, Michal Kováč, Jarka Tygl, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Stanislav Švec, Milan, Milan Roubal a Tomáš Mika. Milan Roubal je mezi námi nový, tak zdravím. A speciálně ještě děkuji Stanislavovi Švecovi, který je dokonce inteligentní objekt a nejenom rastrový vrstvič. Ale samozřejmě vám moc děkuju všem. Jste skvělí, díky. A to už je z tohohle videa všechno.
Je možný, že se trošku sekal obraz, protože ty nové funkce dávaly mýmu počítači zabrat, ještě navíc, když jsem to celý musel nahrávat, tak snad to nějak půjde překousnout. A pokud se vám tohle video líbilo, tak jako vždycky budu rád za like a za komentář a tak dále, za sdílení, za sledování. A těším se zase u nějakého dalšího videa. Photoshopu zdar.